Třicítka běžců se postavila v sobotu 23. června na trať dlouhou 21,5 kilometrů. Nadšení pro aktivní pohyb v přírodě, kterým dálkový horský běh bezesporu je, přispělo pořadatele k uspořádání tohoto maratonu. A jak nám sám pořadatel Oldřich Dobijáš prozradil, prvním ročníkem to nekončí. Bohužel v letošním roce byla tato jinak povedená akce bez většího zájmu obyvatel města. Diváků se sešlo v průběhu dne jen pár desítek. Tak my jsme s kolegou se někdy loňský rok rozhodli, že
tady ten kraj je hodně o cyklistice, ale že se tady moc neběhá, není tady nějaká pořádný běžecký závod. A zrovna tak jako vůbec se dá říct, v celém větším okolí není terénní běh na takhle dlouhou distanci, jako je maraton nebo půlmaraton. Takže jsme se rozhodli, že zkusíme využít grantového programu města Žacléř a zažádali jsme o dotaci na běh s pracovním názvem Krkonošský půlmaraton. A to se podařilo, dostali jsme peníze od města, město nás potom i dál hodně podporovalo, hlavně paní Renerová, bylo to úplně super. Takže se první ročník uskutečnil a myslím, všichni běžící jsou hrozně spokojení a myslím, že to je docela pěkná akce a určitě budeme usilovat o to samý i na příští rok. Tady se sešli až nečekaně tak výborní běžci. Já myslím, že ten první běžec měl čas asi hodinu a půl, což je na tak kopcovitou trať a na tak těžkou trať úctihodný výkon. A všichni, co tady doběhli, si to pochvalují si, jaká trať je, kudy vede, jak byla značená, co jsme hrozně rádi, protože jsme se přece jenom báli, aby všechny ty značky vydržely, aby byly srozumitelné, což se stalo. Zkušení běžci říkali, že neměli jediný problém, že to bylo příjemný, starali se doopravdy jenom o to, jak se jim běží. Bydlím v Žacléři 5 let a vím, že tady to je cyklistický kraj, je tady plno skvělých cyklistů, je tady výborný podíl cyklovky Žacléř, takže tady lidi lyžou a jezdí na kole. Já doufám, že třeba ty, co tady byli a vůbec celá ta akce, že tady byla, místně to viděli, určitě tady jsou lidi, kteří taky běhají a že třeba příští rok bude běžců ze Žacléře víc. Organizaci akce se podílela desítka pořadatelů, jak kamarádů z horské služby Žacléř, místních i přespolních. Tady je vynikající trasa kolem sněžných domků ke kravám, tak to byla úplná ochutnávka, to bylo nádherný, to bylo nejlepší takový. No a pak se dostat k Albeřicím, no a ten stoupáček, tak to je jasný. No. Kolik nadšenců a diváků zlákají další ročníky, ukáže budoucnost. Příští rok tedy na startu, na viděnou.